To je ona. To je naše Aprilie RS 125. Ahojky, my tě se s Rixem. Ahojte. Vítáme u dalšího nového videa, tentokrát u třetího dílu série Pořádný dvoutakt. A dneska si povíme, jakou motorku jsme koupili, kde jsme pro ní jeli, ale ti, co sledují Instagram, Insta Stories a zapojují se třeba do nějakých anket, tak už to moc dobře ví. Oni vlastně vědí, kdy jsme to koupili, kde jsme to koupili a co jsme koupili. Přesně tak, ale my si to dneska takhle zhrneme a řekneme si o tom více. Jak se můžete podívat, tak máme tady volný prostor a v tom volném prostoru bude možná za pár hodin nějaká motorka. Jak už jsme několikrát říkali ve videích, tak ideální takhle kupování motorky je v zimě, a to hlavně kvůli ceně. Sice na svezení takhle to není úplně ideální, ale ty ceny opravdu klesají nízko. Třeba v létě máte motorku za 120 nebo v sezóně a přes zimu ji klidně koupíte třeba za 100. No, může být zhruba jako těch 20% se na tom dá udělat. Ale samozřejmě velká nevýhoda je ta, že spousta lidí třeba koupí motorku na podzim, teď vlastně celá zima na té motorce nejezdí, jde si cosi, vyjedou na ní po půl roce a potom řeší třeba nějaké problémy s tím prodejcem, takže jo, děje se, vždycky je něco vykoupené za něco, takže máš menší pořizovací cenu za tu motorku, s tím, že tam je to riziko, že nějakou skrytou závodu nebo nějaký problém zjistíš později. Ale naštěstí tohle není náš problém, protože jak už jste viděli třeba v předchozí sérii videí, tak jsme vždycky motorku koupili, rozdělali, podívali se do motoru a tak jsme to vlastně udělali na obou CBRkách, že? Přesně tak. Takže proto jsme tady tohle neřešili a hledali jsme co nejlevnější, nejlépe klidně i zadřenou, třeba za 30 tisíc. No, a ještě 30. Co nejlépe prostě tak 100-150 km daleko. Takže nám vlastně bylo jedno, jestli pojedeme do Česka, na Slovensko, do Polska, dokonce i do Rakouska jsme se dívali, respektive ZX. Tady každý den tak lustroval ty inzerce a hledal. Dal jsem tomu šanci, jo. To, že samozřejmě v Polsku je to daleko levnější, to není žádná novinka, to je všeobecně známý fakt, tam je všecko levnější. Dokonce, a i když jsme kupovali tam motorku, tak to ještě nebyla válka s Ukrajinou a tak dále, a ten benzín tam byl o 10 korun levnější. Vlastně my jsme tu motorku kupovali kousek od českých hranic, a sranda byla, že jsme tam vlastně jeli do nákupáku na nějakou sodovku něco si koupit, tak tam to byly samé české SPZky před tím obchodákem, takže jo, tak Polsko je prostě levnější. No a hlavně, jak víte, tak my jsme ze Zlína a vždycky jedeme na opačnou stranu republiky. Já myslím, že v roce 2021 jsme nacestovali docela hodně s tím naším transportem. 15 000 kilometrů. Ano, to byl samý Cheb, Lichtenberg, Písek a tak dále. Jezdili jsme fakt na opačnou stranu republiky, Liberec a nevím, kde všude jsme byli. Takže jsme řekli, že takovou dálku už nepojedeme jenom kvůli motorce, kterou třeba nekoupíme. Takže tak jsme chtěli už fakt jakože něco blíž, aby nám to za to stálo. 150 kiláků, no bylo hned za hranice. A teď je nám jasné, že tady bude spousta dotazů na téma, kde je v Polsku tu motorku koupit, kde hledat, na jakých stránkách a tak dále. Děje se, to je úplně jednoduché. Jako v dnešní době prostě máš Google, tam si dáš polsky, napíšeš prodám Aprilia RS125 a hned to tam máš. Dokonce mi se líbilo, jak my jsme hledali. Já jsem se tady ještě fakt ze srandy podíval na maďary. Google Translate maďarský, prodám Aprilia RS125 a schválně tak jako ze srandy. Já už za minutu jsem tam sjížděl maďarské inzerty, takže úplně v pohodě. Co se týká té komunikace třeba s Polákama, dívej se, jako já jsem jezdil jako puberťák na rally do Polska, takže já se s Polákama jako dá se domluvit, jako já se s nima domluvím v pohodě. A po tom telefonu je to vždycky ta komunikace trošku horší. Zase na druhou stranu si můžete psát, jo, teď dneska má kde kdo prostě WhatsApp, tam si je posíláš fotky. Takže my jsme komunikovali přes WhatsApp, jo, poslali jsme si fotky, domluvil jsem se s ním, že tam dojedu, dojeli jsme tam, s borcem jsme se v pohodě domluvili, zasmáli jsme se. Pokud ty se necítíš, že bys byl v tom zdatný, anebo jestli si nikdy nic takhle nekupoval, třeba s Polákama se nebavil, tak to určitě nebude nic pro tebe. A ještě druhá věc, co se toho týče, tak i Poláci mají trošku jinak doklady, jo, oni mají prostě kartu pojazdu, ty tam mají takový ještě druhý doklad. Jak my máme v techničáku technické údaje, tak oni tam nemají všechny ty technické údaje, jak máme my, jo. Takže vlastně tam je trošku problém v tom, že ty si vždycky musíš nechat udělat výpis technických údajů vozidla, za co se platí nějaká sazba, že buď ti to dělá Aprilia, jo, ale v té době ta Aprilia byla pod PIAGM a tak dále, takže buď ti to udělá ten výrobce té motorky, mu napíšeš, nebo ti to udělá vlastně Dekra. Samozřejmě je tam nějaký poplatek,
tak musíš udělat vlastně dovozovku s tím, že například na té Aprilii, když děláš dovozovku, tak musíš sundat. Nebo jak to prostě dojedeš na dovozovku, teď ta motorka se musí nafotit vínko, musí se nafotit typ motoru, jaký tam je, číslo motoru, to znamená, že musí sundat kapoty, teď se to musí prostě fotit, dávat do evidence, takže není to určitě pro každého, pokud se na to necítíš, nejsi v tom zběhlý, není to nic pro tebe. Pokud si v tom zběhlý, umíš komunikovat, nedělá ti tady tohle problém, jo, tak proč ne, tak je to koupit. Počítej s tím, že vlastně to přihlášení ti bude stát, na kolik nás to vyšlo. Vlastně s výpisem z té dekry. Tož to byla dvojka, ne? Ten 2200, 700 STK, dovozovka, takže jo, zhruba do 3 litrů. Ale říkám, není to pro každého, pokud se na to necítíš, jo, tak to nedělej. Samozřejmě zase jsou lidi a služby, kteří se tímto živijou, jo? Že táhají prostě motorky auta ze zahraničí, takže je to jenom na tobě, na co kdo se cítí, ale říkám, jako určitě nám nepište, kde to kupujeme, jak to kupujeme, nebo jestli to neuděláme, protože my se tím neživíme, my prostě to není naše práce, jo? Takže my to tak uděláme, že jsme v tom zběhlí, nám to nedělá problém. A ZX vlastně jak takhle lustruje každý den ty inzerce, tak zrovna měl štěstí, že se podíval a na polských inzercích vlastně byla motorka za dobrou cenu, na přepočtu na české nějakých 38 tisíc. Dále nás zaujalo to, že vlastně to měl manželský pár, takže Boris to koupil pro manželku, aby se naučila jezdit, takže o motorku se staral, jakože nebyla vůbec zanedbaná nic, takže to bylo taky veliké plus. A ještě sranda, co byla, že vlastně on bydlí, nebo takhle oni bydlí hned za hranicema, takže jsme si nemuseli vyměňovat peníze a mohli jsme normálně přijet a zaplatit českýma, což bylo hlavně super. Super, já jsem říkal, Poláci mají zloté, říkám to, že já si teď vyberu zloté ve směnárně a potom mi tady, no říkám, ne, nevadí, tak jsme se domluvili, české nebyly problém, super. Dojeli jsme na motorku se podívat, samozřejmě na té motorce šlo vidět, že manželka spadla doleva, spadla doprava, ale prostě žádná hrůza, jako my jsme opravdu nechtěli žádného šampóna motorku z toho důvodu, že my to chceme pořádně potáhat, vezmeme to i na okruh, takže bylo by nám potom líto, kdyby jsme to někde oválili, ale motorka jako vypadá v klidu, jo. Pro nás lehká kosmetika, pro někoho to může být hrůza, ale pro nás je to lehká kosmetika, nám to nevadí, úplně v pohodě. Jak jsme se dívali na tu motorku, tak Boris říkal, že před loňskou sezónou tam dělal olej, gufera ve vidlicích, dělal tam nové brzdové destičky, nové náplně tam měl, řetězovku tam měl, zánovní, krásně čistý namazaný řetáz. Ano, to se mi hrozně líbilo. To už bylo vidět, že vlastně člověk, když má očištěný a namazaný řetáz, tak je vidět, že se o tu motorku opravdu stará. Přesně, jako to je to nejmenší, co můžeš udělat a vlastně tím si krásně prodlouží životnost té řetězovky. Bude to mít menší odpor, líp to pojede, prostě kdo má, že ten jede, že? A aj se nám líbilo, že Boris měl pěknou garáž, on tam měl GSX 07 PD, manželce koupil Cebro 6 F-ku, takže šlo vidět, že už je tam nějaký ten progres, takže se naučila. Už jak jsme vizuálně kontrolovali tu motorku, tak jsem si všiml, že jak některé ty modely RS byly uzavírané, že tam měly koleno výfuku, jo, s tou restrikcí, tak jsem tam viděl, tak tady toto není s tou restrikcí, jsem tam viděl normálně otevřené koleno. Vypadá to, že nejspíš to bude možná jako laděné koleno, protože i už z toho válce, jak tam byl vlastně ta redukce na ten výfuk, tak to není ta, co je vlastně kdyby uzavřená, protože kamarád Zbyňa má doma 4RSA a některé tam mají ty původní výfuky, tak vidím, ne, jak vypadá ten výfuk z restrikcí, říkám paráda. Potom jsem si všiml, že vlastně přívěra je tam i ten hříbeček, buď tam máš solenoid, že je to magnetické, anebo tam máš vlastně s tím hříbečkem tu potlakovou. Čeho jsme si tam ještě všimli? Mně se strašně líbilo na těch budících, jak vlastně pro manželku i nás načil, kde má řadit a tak, tak to bylo také rozdělené. Jo, to bylo jenom takové, ano, že manželce prostě od 8, že to jede a do 12, ne, na 12 ne. A říkal, kope. Kope. S těma Polákama je sranda, jako se vždycky smiju, jako já se s nima rád bavím. Jako. Naštěstí my jsme fakt neměli problém, protože fakt ten Boris byl úplně skvělý, jo, a my jsme fakt vykládali takhle, i když je to... Nerozumíš mu všechno, ale díky tomu, co on ti vlastně říká, tak jakože to pochytíš. No, ale ZX zapomněl na jednu důležitou věc. Ty zapomněl, že ta motorka měla odpojený olejmaster. Jo, vlastně, no. No, tak je důležité. Jo, to nám ulehčil, my bychom ho odpojili. A Boris, jak jsem řekl, olejmaster, tak hned. Ne. Jako dívej se, když máš odpojený olejmaster, tak jediné, co musíš udělat, že když ta motorka stojí delší dobu, tak jak k ní dojdeš, tak vlastně ten olej je hustší a benzín je řidší, takže ten olej se zdržuje dole, ten dvoutaktní, a když to nastartuješ, tak si můžeš zrovna tak pěkně odpálit svíčku, takže musíš pěkně s tím zasloumat a je to v pohodě, není to žádný problém.
věc, kterou jsme nevěděli, tak jak to pojede ve finále, že? Takže samozřejmě venku bylo kolik? Minus jeden, minus dva? No, kolem nuly bylo tak nějak, no. Byla zima. No tak jsem se oblekl do plné polní. No akorát, že ještě tam byl problém, že vlastně my jsme jeli do takového městečka a jo. To byla furt nějaká rovina, to bylo nekonečné. To bylo ve městě, tam byl problém, že to bylo ve městě, to byl problém, to bylo nějaké město a my jsme si řekli jednu věc, jestli ta motorka nedá 160, 165, se Zedixem, se mnou, tak to nekupuju, tak to nechci. No nebudeme to rozvádět, jako kde, jak jsme to projížděli v tom městě, ale dalo to 165, říkám OK, tak fajka, to to splnilo. Takže to byla vlastně taková rychlovka, ani sami jsme nečekali, že takhle rychle a v pohodě to proběhne, takže super. A potom jsme vlastně ZX tu motorku jel přihlašovat a takhle. Ne, on lehce projel. Ano, tak on lehce projel a udělali jsme na Instagram a na Facebook takové short video, úplně jenom tak jakože jak ta motorka jede a jako nestačili. Ano, a nestačili jsme si vůbec divit jako. Co tam někteří lidi napsali? Neuvěřitelné. Že ta motorka nejede a dvoutak nejede. A tady tenhle nový dvoutak už vůbec nejede. Jo, tam někdo tam psal, že prostě jsou tady tyto nové dvoutakty, že jsou jako že ty staré z 90. jeli líp. Tak a teď si pojďme na tohle téma něco říct. V těch 90. ti výrobci do těch dvoutaktů šlapali, ty motorky dosahovaly v těch 90. nějakých 30 koní výkon, byly tam větší karburátory, ale co se nestalo, po roce 95 přišla vlastně úprava té legislativy, tak to neznáme, v 16. motorka 11 kW, 125 kubíků. To znamená, že vlastně ta Aprilia tím pádem už neměla důvod do toho motoru dávat ty velké karburátory, museli tam dát do kolena výfuku nějakou restrikci, teď vlastně tu přívěru dali, že už zavřeli, že byla natvrdo zavřená, že se neotevírala a ještě nějaké další věci. Největší extrém, co je, tak to třeba, co se týká té uzavření těch motorek, tak to měli DTčka. To bylo úplně nejvíc brutálně uzavřená motorka, že oni tam měli restrikci ve výfuku, některé měli ještě zavřený šestý kvát, jo, že si ho musel mechanicky, tam byla nějaká blbost, aby jsi mohl řadit čestku, potom tam byla ještě vlastně omezováč, no prostě to DTčko, to byl úplný extrém, jo. Takže nejhorší, co bylo koupit nějakou dvoutakta z Německa, to byla tragédie, jo, ale vlastně třeba tu motorku, co jsme koupili my, tak ta byla původem z Itálie a ta to tam neměla tady tyto věci ani, jo, Borec ještě říká, že to je, jako, že to nemá, že to ani nebylo s těma restrikcemi. Říkám, jo, tak super, jo. No, ale zpátky k těm 90, jak to bylo. To, že ty motorky se tím výkonem zastavily, je jedna věc, ale ten vývoj, co se týká aerodynamiky, podvozku, brzd, to pokračovalo dál. Podívej se v 90, jak ty motorky vypadaly. A teď se podívej na ty vyladěné tvary v roce 2000, 2005, 2010, jak jsou, jo. Další věc. Ty kola v 90, co byly, tak to byly mohutné, těžké tří paprsky a ten vývoj těch kol šel dál. Třeba to, co my máme na té naší, té 2.8, tak to jsou úplně perfektní lehoučké kola, je tam aj ten kanálek dobře vedený v tom kole, lidi, co jezdí ty SPčka, tak je používají. A další věc, ten model, co máme my, má radiálně uchycený brzdový třmen. Další věc, co se nám aj líbila, co už třeba není potřeba, tak se nám líbí, že to je jak na nové motorce, že máš prostě digitální tachometr, jo, otáčko měr analog, to tam líbí. Prostě je to jak na velké motorce, mi se to strašně líbí, takže my jsme chtěli tady tento model, protože se nám strašně líbí. A teď mi řekni, jaký je problém, aby si na tu motorku dal velký karburátor? Jako je to problém? No tak pokud seženeš, nejhorší co je, tak sehnat tu přírubu, jo, aby ti tam pasoval ten velký karburátor. Takže jestli někdo z vás má 34 karburátor nebo 36 a samozřejmě přírubu na válec z Rotax 122, tak kupujeme, hned nám napište, okamžitě to bereme. Potom další věc, laďáček. Jako, co je to za problém? Koupit laďák. Díval jsem se, že úplně nový Gianelli stojí 10, ale my bychom spíš chtěli Jolly Moto, joláčka nějakého, takže kdyby někdo měl Jolly Moto výfuk, tak koupíme určitě, napište nám. No a potom samozřejmě už to záleží na tom, jak si naladíš ten motor, nebo v jakém technickém stavu máš ten motor, jo? Že jedna věc je i ta, jestli jezdíš jednokroužkový píst, dvoukroužkový píst, jo? Všechno hraje roli, no. Přesně. Vlastně ještě jak nám někteří lidi psali, tak jakože to třeba nejde, tak jako důležité si uvědomit zase na druhou stranu, že za prvé, já mám 90 kg. Plus výbava.
Ano, takže to je nějaký třeba 102 kg plus ještě jsem měl s baťůškem, jo, a jel jsem do kopce, je to 125. No a právě, že takhle my jsme dali jenom ústřížek toho videa a tam nebylo ani vlastně, jak to je těch 165, nebo myslím, ne, že to ještě prostě kde jenom jedno, nějaký to je... ústřížek, abyste se měli na co těšit, jo. Samozřejmě už ta motorka třeba je přehlášená, už máme rozdělaný motor, už jsme zjistili třeba je nějaké neduhy, jo, takže určitě se máte hodně na co těšit. Z jedné věci jsme byli brutálně zaskočeni na té motorce, jako. Jo, takže, to byl velký šok, ano. Jo, to byl velký šok. Takže už máme dobré zážitky s tou motorkou. A na co se tedy můžete těšit? V hlavě se nám rýsují tři konfigurace toho motoru, s tím, že já už nejradši bych udělal tu třetí konfiguraci, prostě tu nejsilnější, nejbrutálnější, ale Zuzka mě tak krotí, ať nejste o nic ochuzení, ať jedeme pěkně postupně. Takže systematické, přesně. No. Takže první konfigurace motoru bude, že ten motor je teď rozdělaný, uděláme ložiska na klice, ojnici uděláme a teď už se dostáváme k tomu, že vlastně necháme teda původní válec s tím, že to bude jako po geo ta motorka, abyste viděli tak, jede. Ale teď buď tam dáme jednokroužek nebo dvoukroužek, uvidíme. Asi jako já tam chci dát jednokroužek, byl tam dvoukroužkový píst, samozřejmě to už jsem něco řekl dopředu. No právě, to už prozrazuješ. Dobré, to už jsem prozradil, nevadí, tak ti, co se dívají, tak aspoň vyjou něco navíc. Jo, takže buď tam dáme ten jednokroužek nebo dvoukroužek, uvidíme. Druhá konfigurace bude 34 karburátor minimálně a dál bych tam nejradši fakt ten laděný výfuk, jo, toho džoláka bych tam chtěla, takže velký karbet, laděný výfuk a už se to tam pojí něco mezi. A to je to, že přemýšlím, jestli do té druhé konfigurace toho motoru dát závodní zapalování, jo, protože jak jsem držel to původní zapalování, jo, to je hrozné, že to je těžké na té 125, to má odpor na té klice, jo. Takže přemýšlím, jestli to závodní zapalko dát na tu druhou konfiguraci nebo třetí. Ale ta finální konfigurace, co úplně, já se na to těším, tak je, že teď se to mezi mnou bije, že tenhle projekt je pořádný dvoutakt, ne pořádná 125. Takže tam dáme válec buď 140 Italkit, a nebo 160 Poliny. Teď si nejsou úplně, jo, jestli chceme 140 Italkit, anebo 160 Poliny. Ale ideálka prostě 160 Poliny, laděný výfuk, 34 karburátor, závodní zapalování a prostě ještě něco tam uděláme a to bude zvíře ta motorka, jo, takže to bude pořádný dvoutakt. Ale to bude třeba až příští rok. A to jsme vám vlastně teď prozradili, co my máme v plánu. A to bude dělo ta motorka. Jako jasné, že kdybychom už teď udělali 160, tak by každý říkal, jo, že to není, jo, 20, 10, cosi, takže pěkně postupně. Přesně tak, já si chci taky jakože hlavně na tom pořádně projet a chceme to zase porovnat, jak jsme třeba porovnávali KTM 690 se Zeriksovou váhou. Přesně, a s mojí váhou. Ano, tak to jsme hrozně zvědaví na ten rozdíl. Ty brďo, rozdíl. To bude masakr, jako s tebou ta motorka poletí jak šutr. Jo, to bude brutalita. Takže nebojte, pokud budete sledovat, určitě vám nic neunikne. No a teď vlastně ještě zajímá jedna věc, kolikrát to zadřem, co myslíš? No. Jako protože my s tím budeme lítat jako kalub, jo, prostě žádné mazání, jako otázka, prostě do nás. Otázka, kolik těch kilometrů nejedeme, to je zase druhá věc, no. Já si myslím, já nevím. Že to se těžko takhle odhaduje, no. Jako 100% to zadřeme, s tím jako ať každý počítá. Samozřejmě tam budeme dávat motul 800, pravidelně mění převodový olej, všecko budeme se o to starat, ale prostě může se stát, jako no, tak jako bohužel, no, tak je to dvouták, tam je to jednoduché, samozřejmě záleží, jaký poměr budeme dávat oleje. Jo, já prostě mám rád klasiku 1:50, někdo dává třeba 1:40, italští závodníci dávají 3-4%, to se dozvíte, jo, na to se těším na ten díl, který potom bude s italským závodníkem. No, takže Zuzi, jak? No a já si myslím, že jsme asi všechno podstatné řekli takhle, co jsme chtěli sdělit. Takže určitě nás ale sledujte na Instagramu, protože tam dáváme aktuální dění a dáváme tam hlavně to, kde se zrovna nacházíme. Vlastně pořád nám píšete, jestli bude nějaká akce nebo kde se s námi můžete potkat, takže sledujte to. My to dáváme z každé akce, kde jsme, i s autama, jak jsme byli teďka naposledy. Přesně. Takže přišli jste za náma, což je super, za co jste byli takhle rádi, že jste vlastně viděli stories a hned jste dojeli za náma. My jsme viděli rádi vás a pokecali. Přesně super. Tak. Potom nezapomeňte kouknout na stránky motozem.cz, kde najdete náš merch, červený nebo tady supermoto. A my se pro dnešek s vámi loučíme a budeme se těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj! Čaute! Chtěli jsme natočit nějaký bike porn, ale jak sami můžete vidět, bohužel mě stihla přeháňka, takže jak jsem to naleštil, tak motorka už je zase zaprasená.
to mě mrzí. Takže BikePond bohužel nebude.